Takže vážení přátelé, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás všechny jménem brněnských modelářů přivítal na dnešní první velké tankové a letecké bitvy Honzích modelů všech brněnských a okolních klubů, kteří se touto zábavou realizují, dělají různé modely, tankodromy a jiné příslušenství těmto tanků, hrají si a samozřejmě věříme, že i vy si budete hrát, protože platí jedno heslo a zákon, kdo si hraje, ten nezlobí. Takže ještě jednou vás vítám na všechny jménem klubu Midway, Midway klub Brno, který je určitě vám všem znám pořádáním velkých bitev námořních, leteckých na Rakovci nebo Liší. Samozřejmě také RC Trak, model Brno a další elektroletci, Fogly, tankisti našeho kamaráda Ondry Kulíška a spousta dalších, Roman Frejbuk a jmenoval bych tady asi hodinu. Prostě je vidíte zrovna na tankodromu, takže ukážou vám všem, jak ty jejich modely dovedou jezdit, co dokáží všechno udělat a jakou bitvu také svést. Samozřejmě, jak bývá zvykem na našich akcích, máme u toho různé pyrotechnické efekty. Jenom se zeptám, máte tady někdo s sebou takzvaný atombordel nebo plynové masky? Víte, my tady máme naplánovaný atomový výbuch, tak jenom abyste to přežili. Takže přestanu už kecat, všem vám všem příjemnou zábavu a hlavně tedy taky zážitek. A dávám tímto povol všem svým kamarádům a podřízeným, aby se připravili na bitvu, která tímto okamžikem začíná. Tanková a letecká bitva, která se právě teď strhla v Brně, přijde na výstavišti brněnských veletrhů. Pokoušíme se tady provést imaginární bitvu z doby druhé světové války. Samozřejmě bitva je imaginární, protože napadovat nějakou konkrétní bitvu, to by chtělo opravdu specifické stroje a modely. Takže si představte, že je to třeba tanková, velká tanková bitva u Kurska, nebo v Ardenách, nebo kdekoliv na bojištích druhé světové války. Sestřel letadla Messerschmitt, který to dostal napřímo a natvrdo. Pilot ani nestihl vyskočit a katapultovat se. Informací nejznámější
nejvyšší velitelé tankových seskupení armád a divizí. Byl to samozřejmě za německou stranu generál Manstein, za ruskou stranu maršál Malinovský, Žukov, Rokosovský a za americkou stranu nejvíce vynikal nejznámější a nejdynamičtější generál Patton a jeho pátá americká tanková armáda. Našich tankových divizí, které právě vidíte předvádět boje, máme populární a známé německé Tigry, dokonce i Koenigsegger. Pak tady máme Leopardy, Pantery, za americkou stranu známe Shermany, Bulldogy, Leopardy. Za sovětskou stranu té době samozřejmě tady máme známé populární T-34 a to jak se období roku 41-42, taky se období 43 až 44. Vaší informací vlastně tankové a letecké bitvy nejvíce ovlivnily strategie a bojové úspěchy druhé světové války. Tak jak bitva u Kurska rozhodla strategickou linii obrany Sovětského svazu proti hitlerovskému Německu a tehdy Sověti získali onu strategickou převahu a postupně drtivým náporem zatlačovali Němce až do Berlína. Na druhé straně po vylodění spojenců v den D 6. června roku 1944 postupovala americká, anglická a francouzská armáda taktéž do Německo a na Berlín a nejvíce tam vynikala americká tanková 5. armáda generála Pattona. Velká tanková bitva se odehrála velmi blízko našeho československého území, takzvaná Ostravsko-Těšínská operace, kde bojovali Sověti proti Němcům a dokonce i naše československá první tanková brigáda pod vedením generála Klapálka.
našem území na Tichém oceánu moc velké tankové bitvy nebyly, ale samozřejmě byly používány také při vyloďování ostrovů, zejména na Iwo Jimie, Palau a dalších významných na Filipínách. Hlavně o bitvě o Manila byly použity populární šarmany. Co se týče letadel, tak na straně Sovětů byly nejznámější a nejpopulárnější a nejúspěšnější letadla jako dvojka šturmový, takzvaný tankověc, který svým kanonem dokázal prorazit pancíř Tigra. Samozřejmě další letadla byly jak 3, jak 4, jak 1. Na straně Němců to bylo známý Messerschmitt v různých variantách, na straně americké armády byly nejznámější Mustangy, Angličané měli Spitfirey, samozřejmě ještě na začátku války byly Hurricany, z francouzské strany Devotiny. Takže letadel byla celá škála, která dokázala ovlivňovat dění na frontě a samozřejmě také úspěchy i v tankových bitvách. Z velmi známých epizod druhé světové války, co se týče tankových bitev, bylo dobytí a de facto zachránění mostu u Remegenu. Takový most tak trošku podobný, máme jeden tady. A díky tomu, že Američané ovládli mostu Remegenu, dostali se přes Rýn a tím pádem se trhli na německé území do celé říše. A cesta na Berlín už byla de facto volná, čehož samozřejmě známý Tigra generál Patton náležitě využil a dokázal urazit jednoho dne tankovými brigádami až 100–120 km. Tak jako Rusové na východní frontě postupovali od Kurska na Polsko a na Berlín. Informaci také naši českoslovenští piloti právě testují zásah jednoho letadla, úplně krásný, ukázkový. Ani v této chvíli pilot nestihl se katapultovat, takže to má už za sebou. A jak jsem říkal, naši českoslovenští piloti bojovali také na různých frontách, zejména v Anglii, nebo bojovali nejvíce v leteckých silách Royal Air Force, neboli RAF, a to neznámé 310., 311. a 313. letce Swingu. A také lítali 68. skvadroně. A tady konečně ten pilot, co se zachránil katapultáží.
pilota zastřelili, přátelé. Není kolíškem. Na sovětské straně naši českoslovenští piloti létali v známé československé smíšené letecké divizi a jejich největší úspěchy byly jednak při slovenském národním povstání a také ostravsko-těšínské operaci, kde zaznamenali řadu značných úspěchů i proti obrněným brigádám SS. Takže dneska tady píšeme novou historii, druhá světová válka tady v Brně, na výstavišti brněnských veletrhů. Můžeme napsat novou kapitolu do dějin a budou mít učitelé naše dětičky co učíte. Pokud jste si všimli, tak některým tankům dochází nafta a to bych vám chtěl jenom říct, že to byla strategická surovina druhé světové války a ten, kdo ovládal zdroje nafty a benzínu, tak ten měl šanci válku vyhrát. To samozřejmě Němci moc neměli pod palcem a proto také mimo jiné tu válku prohráli, protože nafty bylo nedostatek. Před chvíli proletělo nad námi, byl populární americký Republic Thunder, který byl postrachem všech tankových brigád a armád. Byl nejenže těžko sestřelitelný stíhačkami, ale měl tak silné kanóny, které dokázaly prorazit pancíř těch nejtěžších tanků, jako byl Felix Tiger nebo Jacko Thunder a další těžká bojová technika. Tady to na nás. Pro vaši ilustraci a informaci, druhá světová válka se odehrávala mezi spojenci a osou. Osu tvořilo takzvané Hitlerova třetí říše, dále to byla Itálie a Japonsko
Na straně spojenců bojovali Angličané, svobodní Francouzi, Američané a samozřejmě také Sovětský svaz. Další ztráty, jak vidíte, taková letecká bitva a tanková není jednoduchá, ztráty jsou opravdu velké. Na straně spojenců veleví takzvaná trojka silná, to byl za Spojené státy prezident Roosevelt, za Anglii to byl premiér Winston Churchill, za Sovětský svaz to byl maršál Stalin. Za Německo to jistě víte, známý Hitler, Adolf Hitler. Za Itálii vůdce Duce Mussolini, za Japonsko, tam to vlastně řídil takzvaný vojenský výbor generálů a admirálů. Přátelé, a jako jistě dobře víte, na závěr druhé světové války skončila druhá světová válka v Pacifiku. Skončila, jak jistě dobře víte, pokud jste pravidelně navštěvovali školu a hodinu dějepisu, výbuchy atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki. A nám se pomalu bitva chvíli ke konci. Neboť, jak já říkám, kdo nemá naftu a benzín, ten prostě nejede. Taktéž i naše tankové divize a armády dostali ode mě málo přídělů na benzín a na naftu, musíme šetřit, i těžká doba. Takže z posledních sil dokončujeme závěrečné boje druhé světové války, které se odehrávaly zejména v Berlíně, kde druhá světová válka skončila 8. května roku 1945. Ale ještě na východě se bojovalo v Tichomoří a v Pacifiku, zejména v bojích o japonské ostrovy. A tam skončila válka až vlastně během srpna, kdy 6. srpna byla svržena atomová bomba na Hirošimu a následně za pár dnů na Nagasaki. A 3. září podepsalo Japonsko kapitulaci a tím skončila druhá světová válka. Kapitulace byla podepsána na bitevní lodi Missouri, kterou tady máme v měřítku 1+100, v celé naší flotile Midway, která dělá námořní bitvy i tady v Brně. Letos si pamatujte datum 3. června, v neděli v rámci Ignis Brunensis, velká námořní letecká ponorková bitva v zálivu Rakovec na Brněnské přehradě, neboli na Prýglu. No a už nastává odpočítávání. 5, 4, 3. A pan pyrotechnik nám nespal, nebo ne? Jdem? 5, 4, 3, 2, 1, teď. Tak takhle nějak podobně, asi 4krát větší, byl atomový hřib, atomová bomba, která vybuchla nad městem Hirošima a později na Nagasaki. 4krát, jo? To stál. Možná ani 10krát, to se těžko odhaduje. Atomový hřib v každém případě dospěl až do stratosféry. Takže přátelé, ještě jednou vám děkuji za návštěvu, pozornost. Děkuji všem modelářům, kteří si zaslouží potlesk, kteří vám předvedli tu naši tankovou leteckou bitvu. A budeme se těšit na další setkání a hlavně 3. června v neděli
na Rakovci. A nezapomeňte takzvané atomové ochranné prvky sebou, případně podepsat závěť. Člověk nikdy neví, jak ten náš pyroteknik tu bombu vyvine.